ahoj Vojto. Ahoj Mášo. Vítej u naší zpravodajské relace. Jak se ti líbí na táboře? Je to hezké. Hezky to vaří. Hezky to vaří? A workshopy, byl jsi na nějakého nebo tak? Jo, včera na hvězdařském, ale v první hodině jsem musel. Dramatických odvětvích a celkově v divadle dělají místo.